Ve dnech 13. a 14. října se v Domě dětí a mládeže konala akce Gitakon. Začala v sobotu v 10 hodin a skončila v neděli v 18 hodin. Návštěvníci se mohli zúčastnit přednášek o různých hrách a seriálech, nebo si zasoutěžit, například o to, kdo má lepší cosplay nebo v různých diskových hrách. Spousta lidí se tu rozhodla přestat a sledovat půlnoční vysílání horror anime. Vstupné bylo za 100 korun, ale rozhodně to stálo za to. Skipe? A nakonec Takashiho, který má pod sebou hry sekuriťáky, takže bude dělat bordel, tak ho Takashi vynese a to nechá. Jsem dneska přišel. Tak hlavně kvůli cosplayům. Protože mám ráda anime a všechno, fantazie a všechno kolem. Kvůli Assassin's Creed. Tak určitě potkat se s kamarádama a předvíct svůj cosplay. No, abych se podíval na různé hry a viděl Minecrafta, Vedryho a tak. Protože já jsem tady místní organizátor. Já tady organizuju deskovky. A ještě organizuju RPG nahoře pomocí organizátor. Já jsem sem přišel, protože jsem byl oslovený organizátorama této akce, svech přišel na výpomoc. Dneska jsem sem přišel s kamarádama podívat se na anime a hry. Kvůli DDRku, anime a kvůli deskovým hrám. Přišel jsem, protože jsem byla pozvaná od kamaráda, od pořadatele vlastně. Potom tady mám ještě pár jiných známých a nehledně na to, že slavím 20, takže hlavně kvůli tomu jsem přijela. Kvůli lidem a DDRku a ty atmosféře. Tak největší důvod, proč jsem se dneska přišel, je Minecrafták, anebo Kogi, vlastně kvůli Minecraftu. Dřív se do nějaké první série obnovené se říkalo, že má 13 regenerací, což se rozhodli teď změnit, protože mám se říct, že doktor, který je teď, v seriálu už je jakoby poslední regenerace. Tudíž se rozhodli udělat to tak, že může se zregenerovat nekonečně mnohokrát. Stadím mi řekl, to je zarost, za 8, 8, 6, má tempo. Co dělá přesně tempo? Projáží. Bude mít jako dlouhý obličej, bude mladý nebo bude starší? Mladý. A jaký bude mít vlasy? Krátký. Jako trošku dramatický. Najednou zjišťuju, že když chci, aby seděl, tak jako se mi tam přestávají vyjít nohy. A kdybych jako fakt moc chtěla, aby se tam ty nohy vešly, tak by musel sedět asi nějak takhle. Což jako není úplně přirozená pozice a nevypadá to většinou úplně dobře. Věc si na tou fotku poněkud jako sploštěná. Takže pokud máte představu, že si vymete tu fotku ve zkratce a přesně si to kopírujete, tak to opravdu nefunguje. Je prostě potřeba vzít toho člověka do prostoru a dívat se, kde už tím plochem, tím vytisknutím se jako by to znamenutí. Líbí se ti to? Jo, moc. Samozřejmě, jsem tu podruhý. Samozřejmě, že se mi tady líbí. Už jsem tady podruhé. Jo, moc, to je úžasný program. Moc. Líbí se mi, akorát mě docela mrzí, že valná většina lidí, co tu je, tak nemají cosplay, což docela zamrzí, no. Jo, je to dobrý zatím. Líbí se mi tady, protože je tady hodně těch konzolí a počítačů, takže jo. Jo, je to pěkný. Jo, jasně, líbí. Jo, je to tady super. Zatím to vypadá fajnově. Tady z toho jde o tu dokonalost, tak aby všechno ladilo se všem, aby to bylo propracovaný. A ty boty. Nejčastěji se nosejí Mary Janes, což jsou prakticky obyčejný boty s kulatou špičkou. Nevidím důvod, proč, když se nosejí běžně kvůli i platformy, které mají třeba 15 cm. To tak. To není normální, ty máš cyklu. To je to je on pak umí, jo. On se mi hodit, prostě. Já mám takový pocit, že si dostal do ramene. Halo. Aha,
Ahoj, proč jsi sem dnes přišel? Zdar, já jsem tady jako ochranka, takže můj příchod, nebo proč tady jsem, je asi jasný. Udržovat pořádek a večer, kdyby se sem rádou chtěli objevit nějaký navátý mladiství, tak vyhodit. Líbí se ti tady? Ale jo, je to tu pěkný, jinak bych tady nebyl, že jo. Přijdeš i příští rok? Tak asi určitě, jak to vypadá podle funkce. Ahoj, proč jsem dneska přišel? Ahoj, přišel jsem, protože jsem byl pozván. Líbí se ti tady? Zatím se mi tady líbí, je tady hromada super lidí. Přijdeš i příští rok? A nevím, pokud budu znovu pozván, tak ano. Tak já vás zdravím všechny, co se koukáte na live streamu, zdravím vás tady s Ústím a Babem. Jinak tady ještě jsem zaslechl otázku při zatížním diamanty, to vám můžu velice názorně ukázat, to tady můžu krásně skočit, protože tady vím, že to je dost bezpečí. VVS, pokud mám rád, také mě zdraví super. Takže tohle to je můj důl, který už jsem někde myslím ukazoval, já jenom se na sebe hodím ještě zpátky ty věci, abych byl pěkně připravený, aby jeho vypadl. Přijdeš i příští rok? Jasně. Když bude další ročník, tak na 100%. Jo, jasně. Tak určitě. No, jestli budu mít čas, tak přijdu. No, asi jo. Doufám, že jo. Doufám, že jo. Přijdu určitě na každý rok tyhle akce, co bude. To je jasný. Určitě přijdu, když to bude takhle blízko, tak přijdu 100%. Jo, asi jo. Pokud nebudu v práci, tak určitě.